Den nezávislosti Ukrajiny je ukrajinský státní svátek, který připomíná vyhlášení nezávislosti Ukrajiny na Sovětském svazu v roce 1991. Letošní oslavy byly ale jiné. Svátek připadá na 24. srpna a v tento den uplynulo přesně půl roku od doby, kdy Rusko napadlo Ukrajinu. Це День незалежності України. Це свято, наше особливе свято. І ми хочемо, щоб наші діти пам'ятали про своє коріння, бо вони зараз в Чехії, вони вивчають нову мову, нову культуру, а це все ж таки їхні коріння. І також це є прекрасна нагода подякувати чехам за їхню гостинність і розділити оцей такий святковий день разом з вами. A děkovalo se mnohokrát. Právě Frenštát byl totiž jedním z prvních měst, kde uprchlíci nacházeli bezpečí, a to hlavně díky dobrovolníkům. Jeli jsme do neznáma, zanechávali za sebou výbuchy a smrt. Zachránili jsme naše děti a sebe. Měli jsme jen naději v Boha a doufali jsme, že najdeme alespoň prostý úkryt bezpečí. Nečekali jsme tak vřelé a upřímné přijetí. Od začátku jsem u toho, že ta podpora se děje, a potom je ta druhá věc, která pro někoho má možná význam jenom 5%, ale můj otec je Vasil Galacin z Podkarpatí. K pomoci místní obyvatele motivovala i vlastní historická zkušenost se sovětskou armádou. Ta ve Frenštátě pobývala přes 20 let. A proč bych nepřišel? Ukrajina bojuje za nás, bojuje za Evropu. Podpořit ji je naše věc. Je to pravda, tak to má být. Frenštátskem prošlo od začátku ruské invaze na Ukrajinu přes 400 uprchlíků. Okolo 150 jich tady zůstalo. Každý z nich se ale těší na dobu, kdy se budou moct vrátit domů. Nám vším potřeben mír. Це єдине, що нам потрібно. От ми робили завдання «Сонях бажань» і практично всі написали, що хочуть миру. Ваша щирість і співчуття вражають у саме серце. Безмежно дякуємо вам за вашу гостинність. Vaše upřímnost a soucit jsou neskonalé. Velice vám všem děkujeme za vaši pohostinnost. Ani deštivé počasí neodradilo desítky lidí od návštěvy amfiteátru na Horečkách, kde proběhl už 23. ročník frenštátských slavností. Na tradiční svátek folkloru organizátoři letos pozvali 15 souborů. Tentokrát mezi nimi byla i dětská skupina Silešánek z Věnodol u Nitry. Nemýváme zahraniční soubory dětské, to je snad jediná novinka, že máme dětský zahraniční soubor. To jsme ještě neměli. Míváme zahraniční soubory dospělé, ale dětský je poprvé ten Silešánek. Také letos bylo součástí festivalu ocenění významných osobností folkloru, které letos slaví kulaté nebo půlkulaté jubileum. Nejstarší jubilantka ta má 90, potom 85, 80 a 70. Blahopřálo se také Vojtěchu Střížovi, dlouholetému členu frenštátského sedmikvítku, který i ve svých 85 letech stále vede mladé muzikanty. Já jsem začínal na průmyslovce, v souboru a v muzice v 60. roce, 1960. No a kolem 1990 jsem přešel do sedmikvítku. Nestor folklorního sdružení na Frenštátsku, rodilý Jihomoravák, se celý život věnuje hře na cimbál. Je to náročné trochu, no. Trénoval jsem ze začátku 3 hodiny denně. Na dvoudenním festivalu letos vystoupilo přes 370 účinkujících nejen z České republiky, ale i ze Slovenska a Srbska. Hodin, 12 minut a 13 sekund. Přesně takový čas potřeboval na zdolání 101 kilometrů dlouhé tratě v horském terénu Aleš Sedlák. Byla to pro něj už třetí účast na Beskydské sedmičce a na stupně vítězů si věřil. Já jsem tady jednou skončil třetí, jednou druhý a tak jsem se netajil tím, že se sem chci letos vrátit a zkusit vyhrát. No, takže. Cesta za vítězstvím ale nebyla jednoduchá. Aleše Sedláka i ostatní závodníky potrápilo především velké dusno. Druhý, třetí kopec, ten byl pro mě opravdu těžký. Pak jsem se z toho zberchal a pak jsem si to začínal užívat zase. No. Já jsem závodní typ, takže mi vyhovovalo, že jsme se tam tahali s lidma, jo, takže nádherný. No. S více než 20-minutovým odstupem doběhl do cíle Tomáš Kubičík a v čase 13 hodin a 19 minut dokončil svůj závod Karel Splítek. Krásný. A bolelo to.
Já jsem došel po druhý. Po první jsem došel někdy v roce 2016 ve dvojici. A bylo to úplně jiný. V pátek večer se na start v Třinci postavilo 3000 běžců, na které čekalo převýšení 5 500 metrů. Zdolat museli v náročném terénu 7 beskydských kopců, počínaje vrcholem Javorového až po závěrečný seběh z Velkého Javorníku. Organizátoři se každoročně snaží podmínky pro závodníky o něco vylepšit. Letos prošla velkou změnou nabídka občerstvení. Jídelníček jsme překopali, bezlepkový program pro celiaky, vegetariáni si přijdou na své, rozšíření, 3 polévky na ostravici, ukrajinský boršť, čočkovka, prostě vývar klasický, kofola na každé stanici. Závod dokončilo přes 2000 běžců. Ostatní vzdali buď na trati, nebo do cíle přišli po stanoveném limitu 29 hodin. Beskydská sedmička je ale unikátní i svým charitativním rozměrem. Díky projektu Každý metr pomáhá. Já mám radost, že ten závod, že tím, že si my sportovci tady blbnem, že to dokáže pomoci někomu druhému. Ve sbírce pro Centrum Bazalka se vybralo přes 330 000 korun, což je nejvíce v celé historii závodu.